připraví se Kupková, Králová, Janatová, Lišková. Ale jo, tak nemáme ještě vodu. Tunel! Harry! Pojď sem! Tunel! Tak je hodný! Pojď lidi. No je, no, jsou. No, výborně. Tunel! Tady odumíš! To je jedno, do jaký díry tam? Jo, tady to je jedno, no. Ale od rána říkám, že Studenáková tady není. Od rána. A budou líčit ještě i zítra. Určitě. Určitě, připravte se na to. Jako fakt už teda. No a pojď Dášo. No, dobře. Takže jedna